Na parapetu mi běží kloboukostanice, která velmi dobře komunikuje s Kubou, nejlepším asistentem na světě. Zeptám se nyní Kuby, co se děje v tomto bytě. Jestli pak to tuší na základě informací z kloboukostanice. A Kuba tvrdí, že je večer, což je pravda, a že já sedím u počítače. Protože osvětlení v místnosti v tuto chvíli je velmi typické pro rozsvícenou lampičku a rozsvícený monitor. Nyní se podívám, co se stane, když se přesunu na gauč a rozsvítím si stojací lampu. Tak sedím na gauči, svítí mě tady stojací lampa a já se podívám opět na monitor a položím svému Kubovi znova otázku. Co se děje v bytě? Ano, jak jsem říkal, Kuba ví všechno. Tak je úplná tma a já se Kuby zeptám ještě do třetice. On fakt ví všechno.